Ano, viděli jste správně, je tu nová sezona mého serveru zvaného KukuCraft. A dnes uvidíte, jak to všechno dopadlo. Samozřejmě můžete dát odběr, protože se blížíme k 3500 odběratelům. No a já nadále nebudu zdržovat, jdeme na to. Yes, takže je to opět po necelém roku. Se vidíme tady na sezóně 3 KukuCraftu, oficiálně, možná i neoficiálně. Já tedy doufám, že to bude mnohem lepší než minulý rok. Že to bude krásné, že tady lidé budou si užívat pohodlí, že to bude krásné, jak už jsem říkal. A já si myslím, že můžeme se podívat tady na ty krásné stavby, které, pokud bych teď mohl jako vysvětlit, proč to tady je. Je to tady z důvodu toho, že už to bylo postavené v kreativu, protože spousta členů by se třeba nechtělo, ani mě. Stavět a už je to tady rovno postavené a může se tady všechno strojevu stavět. Jako první bych vám chtěl ukázat radnici. Nice. Jo, tady máte hlavní lobíčko celé radnice. Můžete si tady kochat, můžete si sednout. Dobrá, takže to jste už viděli, tam je když tak balkon nahoře, kde bude moct mávat starosta nebo říkat své proslovy. A teď se podíváme na tu nejlepší věc. To je samozřejmě něco podzemí. Co pak může být podzemí? Sas. A je to muzeum. Tady máte krásné schodiště, úplně to září krásně tím bílým kvarcem. Můžete se podívat tady všude, může to být odpočinková destinace, kam se prostě jít podívat. A jsou tady milion obrazů, je tady úplně všechno. Co je tady asi takové už ze season 1. A to je obraz. Když se jmenuje Mona Redino, přesně tak. Je to inspirováno muzeem v Louvre ve Francii. Já doufám, že si všechno užijeme. Tohle jsou zatím dvě stavby. A teď zvolávám, že se můžou všichni rozprchnout a můžete si najít svoji baseku. Nejlépe co nejdál od spawnu. Takže já bych si mohl jít najít nějakou krásnou baseku. Což je velice zajímavé, protože já vůbec nemám tušení, jak vypadá tento seed. Vůbec, přímě. Že budeme muset hledat nějakou nejlepší destinaci, kam se podívat. Takže uvidíme, co tady najdeme. Já si zatím vezmu nějaké dřevo, protože to je Minecraft prostě. Tak, yes. Vyrobíme si toto crafting table. A sticky, z toho si vycraftíme třeba krumpáč, co se nám bude hodit. A třeba sekera. Tak. OK. A jdeme hledat tu dobrou lokaci, kde bych mohl udělat všechno možné. Já bych chtěl zkusit nějakou lokaci, kde by mohl být třeba dva biomy u sebe a takové ty víc rare biomy, aby to byla nějaká zajímavá bejska. A myslím si, že tady dál od spawnu by měla být ta mangrove bažina s těma mangrovníkama mrovskýma, což já bych jako si nestěžoval, kdybych to našel samozřejmě. Wow, ok. Ty vůbec, počkej, to mi neříkej. To je ten rare. Je to ten rare s těma vysokýma břízama, počkej, to je ten biom, ne? Hej, to je ono. Ty vole, já jsem bůh? Já jsem bůh? Je to seriózně dobré. Já si myslím, že tady by nebylo špatné žít, ale my chceme větší grády. Jejda, já mám trošičku hlad, no, tak potřeboval bych nějaké to prasy. Nějakou ovci. Ukaž se, kde seš. Ha. OK. Yes, prase. Nice. Tyhle tady je nějaký, tady musí být nějaký spawner na ty krávy a ovce. Neříkej, že taková to šance na takové to místo musí existovat. Ty vůjo. Mega. My jelikož
tento rok máme din mapu taky, opět, že já jsem se díval a byla tady taková obrovská hora a u ní byl opět meadow biome, ok, takže ono se začíná asi se smívat, já si půjdu lehnout, ať žádné monstra nás nenapadnou, tak vidíme. A jako, mám obrovskou radost, protože už jsem si myslel, že tento rok nebude CuckooCraft, další série, ale nějakému důvodu se k tomu dostalo a já si vůbec nestěžuju. Nice. Teď jsem zjistil, že ta hora s tím Medium Biomem není úplně nejlepší, protože je to hned u spawnu a nechci, aby narušoval vlastně tu rezidenci, což může být třeba využito na úplně nějaké třeba obchody nebo tak. Takže já jsem si vyhlídl další lokaci a ta se mi dost zalíbila, protože tam jsou, je to vlastně takový poloostrov, ve které jsou několik biomů. A zrovna mi to tak vyšlo krásně, že tam je ten mangrove biom. Takže hoši a holky, tohle je můj prostě cíl, kam teď půjdu. Já si vycraftím rovnou lodičku. Takže já si vyrobím lodičku jako minule. A jdeme se podívat. Hej, ještě nechám dále sledovat, tak nezapomeň mi tady dát odběr. A také zvoneček, protože mi to nesmírně pomůže. No a já si myslím, že si zasloužíte dále sledovat. Wow. Ty vogo. Až by to byl taky meadow biome? Ty vogo. A taky dost solidní. Já si myslím, že tady jsou hodně dobré lokace. A jako přímě si vůbec nestěžu. A líbí se mi to. Jdeme se dál podívat. A jo. Já si myslím, že tady je... Jo, to už je ono. To je ono. Tady by měla být tam vzadu mangrove biome. Jo, je to ono. Yes. Ty jo. Oh můj bože. Ani to ani není nějak vysoko, takže na tu bejsku se budu moct jakkoliv dostat, můžu tady udělat nějaký přístav, to bude pěkné. Já si myslím, že tohle jsem si vybral fakt dobře. Jej, tady je taková laguna. Jogo. To vypadá dost solidně. Yes. Woo! Je tady jsou i ty nové seplingy, tady úplně všechno. Dost se mi to tady líbí, já si nemám jakkoliv stěžovat a tohle je asi moje místo. Že já si tady dám rovnou postel. Crafting table. A jdeme si vycraftit nějaké potřebné věci. Rovnou si vycraftím čestku. A jdeme si pro nějaké... Pro nějaký stone. Nějaké kamení. A půjdu se rovnou kopat tady pod sebe. Že nechci si tady ničit tu krásnou náhradu, ale můžu kdykoliv zakopat. Nice. Mám zase rovnou vycraftit lopatu, a to nevadí vůbec, si nestěžuju. Jinak počítejte, že bude víc streamů než sérií, protože bych chtěl vlastně sdílet úplně všechno tady z toho serveru. Takže můžete přijít aj na streamy. Můžeme si popovídat, tam to bude to solidní. A jo, doufám, že si tady tuto sezónu užijeme. A to je moje jediné přání. Tak jo, můžeme se vyvrhnout zpátky do hraní. Já mám nějaké už cobblestony. Je prostě takový ten klasický basic začátek. No, takže já si vycraftím potřebné věci. Výborně. A dáme si rovnou vypéct beef. Zatím vypekat takhle, můžu si možná vycraftit i dřevěné uhlí,
možná lepší teď na začátek. Výborně. Takže já si to sežeru. Že máme osídlenou už oblast, už jsem to aj nastavil na dyn mapě. Uvidím, jestli bude někdy veřejná, což já bych moc chtěl, ale musím zařídit ochranu proti vlastně mojí IP adrese, protože to tam všechno napsané a to já bych samozřejmě nechtěl, aby se sdílelo. Že já vypeču tady dřevěné uhlí a vypeču si tady zbytek toho romatnu a vykraftím si torčky a půjdeme pro nějaké suroviny začáteční a aby jsme mohli mít ten začátek jakoby lepší. Jo. A i když? Asi nic není, ne? Tady se kopu. Tady torčku. Ať víme. Oh, okej. Okay. Prostě... Kejvka zatopená kejvka. Jaha! Wow, okej, okay, tak to je mega dobré. Že můžu rovnou proplavat. Si urychlit cestu. A to je geniální, a tady jsou rovnou i irony. Na začátek, jo, mám rovnou 3, takže budu mít i iron pickaxe. Že si myslím jako, že to bude mnohem lepší. A já to jdu nechat vypect. A už se nám vypeklo tohle. Tak, yes. Tak a máme to tady. No a to by pro dnešek bylo všechno. Já doufám, že se vám to líbilo. Nezapomeňte like, odběr a zvoneček a my se uvidíme u dalšího videa. Tak se měj, naschle. Pardon.